Так, хто і ти? Ahoj, aby ti Bůh dal zdraví a štěstí, aby si snědl všechno, co je tady v Brně a na svatbě. Aby si aj oblízal. Aby si, ne.
Na zdraví. Všem, aby měli štěstí do nového manželství. Ahoj, šogr. Chceme vidět to kvíti, který vám roste v zahradě. Tady! Ne! Asi ne. Asi ne! Tak pojďte dál! Pojďte dál! Jsme nevěstu! Tak jsme tady, pánu! Tady! Aby se možná švěto! Počkejte. A co napísal? Už! Jan Andrej, Kafka, Jan Andrej. Má pán? Ne, ne, ne. Ne. A co říkáš, dobrý Kristýn? Jak to vypadá? Je se na mě? Jo. A už ho nevrátí, už je pojatý. Co si nedá vrátit? Ne. Tady máte nevěstu, pane. Tak je to voda, ta nevěsta. Ještě máš čas? Budete kováni? Dneska čichol! Jež hladajky vyzvod mají. Mámo! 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 Prebačím, mám, kde sa bude, píny som je keržom. Musíš ti trošku dolevať. Keržom. To je za vás. Bali kera v tuke. Bali kera v tuke. Bala by baražal. Bala by baražal. Také, hele, hele, skedo. Dobrý. Hele, skedo, že nogu.
Ima paljikera v Tumende. Oman, bomožinča, da ke te vihovi na labi. A zekina v Tumende. Oj, tu da vihovinča. Ima na vihovinča. Ali si kao in man grila čudrom. Abi, tako te čo. Života. Jo, odpovište mi šestko. No, verovneske. Paljikera v Tumende, vam ribara žala ča. No, čim ide dnes? Vela da. No, ero ves que eres un bank. No, no, no. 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 No, Ma tu che ram tu po gena di vivere vita tanto che bastale. No. No usteno bello. Ja ki kam dorniki. La dake. Che c'è? Ma è la che tu musi te bello. Ari che era tu menge la dake. Там бице. Чавало де ке центр жи ке цори була чавало. Не, я
ça te fera pour des accords. Zapomniał.
Не хочет так. Не мотайся. Znowu manżelum. Oni wszystkie oni zdrawi, łasku, moc. Na zdrawi. Wszystko na lepszy, znowu manżelum. Oni zdrawi szczęście. A hodnie pieniędz. Thank you.
Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost. Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Pána Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky a slavným slibem. Já, odevzdávám se tobě, Eriko, a přijímám tě za manželku, slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Já, Erika, odevzdávám se tobě, Jene, a přijímám tě za manželku. Slibuji ti, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Tomu, ať nám dopomáhá Bůh. Amen. Aby byli znamením dokonalé věrnosti a tvoji služebníci Jan a Erika, ať ustavičně plní tvou vůli a žijí spolu ve svornosti a vzájemné lásce až do smrti. Skrze Krista, našeho Pána. Amen.
jené údelné prstenie znamení věrnosti. Thank you.
Nebo chcete taky s nima jít? Fronta, co? Thank you.
bundo. Já si sednu za vama. Výborný. Víš co? Teď. Niko najel. On najel. No to bo. Tak, teď ještě potřebuji jít, protože potřebuji udělat. Jenom pod zem. Jitku dolů. Hej, pojď, pojď, pojď. Thank you.
Otevřít se, paní! Tak by se mělo hrát? Thank you.
Dolů, dolů. No, za chvíli na Krku zase další svatbu, ne? Říká, že má štěstí, že ta říčka není díravá. A připomínky mějte tady okolí. Máš cukrovost, jo? Riko, na mě. Chceš něco říct? Až něco vypiješ, ne? Jo, díky, díky. Musíš, ne? Máli, už. Promiň. Už je tam. Tak mluvčí Romu, co řekneš? Jak se ti líbí svatba? Teď máš svou kameru. Teda. Je to krásná forma, moc hezká. My se těšíme na jídlo. Ježišmarja. To abych tomu Gažovi tam vymazal. Tak jak se ti líbí svatba? No je to krásný. Teď se Michala na to pomůže. Mně se je to krásné, se bych to... Thank you.
Hoši, tak jaká byla cesta do Brna? Těšili jste si? Co? Těšili jste si? Dobrá, klidná. Já myslím, že ta svatba pomaly jako na Slovensku, ne? Tady tato, co? A myslím, že tam i byla větší teda, no ale pak je dost velká, ne? No, tak my jsme na Moravě, no. Tak nic, tak nám do... na pánke, pretože čo by to bola za svatba, keby oni nezačali. No a majú dar od sestry Marušky a brata Pepika, ten mi dal hneď na úvod zahrať. Asi to bude jeho obľúbená skladba. Takže nech sa páči, na pánke Honzo a Erika. A samozrejme pozývame aj vás mladých, aby ste im pomohli, aj starších. Aby mať nejakú rodinku, že budete mať naplánovanú rodinku, tak všetku dobrú budúcnosť a nech všetky strážni anjeli stoja pri vás a chránia vás. Takže všetko dobré vám praje skupina N Negatív. Dáša. A takisto vám prajem veľa šťastia a hlavne toho zdravia. A táto skladba je pre vás.
Takže poprosím novou manželov o ich tradičnú pusu pre nová manželov, čiže boskať, boskať. No zapieskajte, lebo oni sa hapia asi. Toto je to správne.
Thank you.
Jirko Sirek. Postupně. Zdeněk. Kamarád. 10. 10 tisíc. Prosím, vrátě s kamerou. Strejda. Vítáme ho mezi námi. Takže 5 tisíc. Děkujeme. Natleskáme. Pět tisíc. Takže Ferry, kamarád, Strejda, traktor číslo 5, zelený, 6, 7, 8 tisíc. Kamarád, Dolí, 7 tisíc. Děkujeme. Kamarád, Tomáš, 7 tisíc. Taky děkujem. Taky kamarád Robin, předtívaný Batman. 8 tisíc, jsi borec. Lojza, kamoň, 8. Karel, kamarád, dlouhý přítel, Honzi, 5 tisíc. Tatra 815, 7 tisíc. Roman, mistr, 8 tisíc. Děkujem. Taky kamarád, 7 tisíc. Děkujeme, zatleskáme lidi, co je s vámi? Strejda, 7 tisíc. Švagr Ivan, 10 tisíc. Kdo chce potlesk? Sedm tisíc, kamarád Ivan. Tady Strejda, 8 tisíc. Děkujeme, zatleskáme. Náš kamarád Robin, 5 tisíc. Děkujeme. Vlado, příbuzný. Vlado, příbuzný, rodina. 8 tisíc, děkujeme. Tady náš, taky rodina. Vyšek. 10 tisíc. Děkujeme, zatlesáme. Podádě. Nebuďte leniví. Tady náš tatínek, můj tatínek. 8 tisíc. Děkujeme. Taky známý z práce. 8 tisíc. Roman Bránek, 8 tisíc. Kamarád Jančů, 5 tisíc. Tady Strejda, 10 tisíc. A tady náš kamoš práce Jura Plachetka, 7 tisíc. A tleskáme, jste nějaký pozdravivý. Luboš taky, kamoš, 7 tisíc. Děkujem. Ano, taky kamarád práce, 7 tisíc. Děkujeme. Porci, jste frajeři. Počítej, kolik to máš. Známý. Vedoucí. Prosím vás, pane, můžete mi odpovědět, hej? Haló? Slyšíme se? Pane, můžete mi... Děkujem, takže teta Eva s dcerou. Vedouce. Yes!